pěkně divoká podívaná. Fascinující přírodní úkaz. Když uslyšíte hrom nebo uvidíte blesk, jste už v možném nebezpečí. Který ale může být pro člověka velmi nebezpečný. Doslova to rozerve oblečení. Dům se celý otřásl a pak mě do nohy udeřil blesk. Zásah bleskem. V neděli ve 22 hodin na CS Mystery.